Moje máma neexistuje. Jordanovi vždy připadalo zvláštní, jak všichni mluví s jeho matkou, jako by to bylo normální. Ačkoliv si byl jistý, že nebyla reálná. Možná si to jenom namlouval. Možná měl jenom ten zvláštní pocit. Přeci jenom musela být reálná. Dělala mu snídani, uklízela mu v pokoji a ukládala ho každou noc do postele, když měl jít spát. Jeho máma byla to jediné, co měl. Otec je opustil, když byl ještě malý a nikdy ho nepoznal, a tak závisel na jeho matce. Ale pořád měl ten zvláštní pocit, že jeho matka ve skutečnosti neexistuje. Dávalo to smysl. Vůbec s ním nemluvila. Vždy mu jenom připravila snídaní a pak zírala do prázdna. Když přišel zvenku domů, nemohl se ani dostat dovnitř, protože neměl klíče a musel počkat, než mu máma otevře. Bylo to, jako by uvnitř nic nebylo a zbývala jenom prázdná schránka osoby, která dříve byla. Jenom autopilot. Ale jeho máma už byla dávno pryč. Jakoby zmizela. Nebyla to ale špatná matka. Starala se o něj. Každou noc mu četla pohádky a zpívala mu ukolébavky, i když už mu bylo 7. Dokonce ho i učila doma a tak nikdy nechodil do školy. Občas přemýšlel nad tím, jaké to vlastně je chodit do školy a především, jaké to je mít kamarády. Nikdy žádné neměl. Děti s ním nechtěli mluvit a většinou prostě utekli pryč. Ale chápal to. Neznali ho, on neznal je a věděl, že ne každý se bude chtít seznámit s někým novým, když už kamarády mají. Mrzelo ho to, ale snažil se říkat si, že jednou potká někoho, kdo bude jeho pravým a pořádným kamarádem. Ten den byl jako každý jiný. Probudil se a z dola už vonila snídaně. To ráno měly palačinky, které jeho máma dělala každé úterý. Dělala pořád dokola ty samé recepty každý týden, ale nikdy se mu neomrzely. Bylo mu akorát líto, že toho po něm máma vždy musela tolik vyhodit. Vždycky udělala tolik jídla, ale on snědl jen tak málo a zbytek tak šel do koše. Ale nezdálo se mu, že to jeho matce, nebo tedy tomu, co po ní zbylo, vadilo. Potom s ní šel k malému stolku, který byl hned vedle, a jeho máma otevřela malou knížku se slovy a písmeny a učila ho, jak správně vyslovovat některá těžší slova. A potom i nějaké ty počty. Snažil se si z toho vždy zapamatovat, co nejvíc mohl, ale občas se dozadrhával. Po učení byl čas na oběd a máma upekla kuře, stejně jako minulý týden a i ten týden předtím. Bylo to zvláštní, ale ten cyklus mu vyhovoval. Přeci jenom byl na něj zvyklý. Potom mu máma otevřela dveře, aby si mohl jít hrát ven. Vyběhl do ulic a prostě jenom běhal kolem a rozhlížel se po ostatních domech, aby viděl, co ostatní dělají. Někteří zalévali květiny a jiní prostě jen seděli doma a koukali na televizi. To bylo v podstatě všechno, co potřeboval. Zvykal si na to jenom se procházet a rozhlížet se a nepotřeboval už tolik hraní si s jinými dětmi, protože věřil, že se vystačí sám. Když se začalo stmívat, doběhl domů jako na zavolanou a jeho máma v 5:30 otevřela dveře, jako vždy, aby ho pustila dovnitř. Pak si šel hrát do pokoje a po několika dalších hodinách přišla máma, aby mu řekla, že je čas jít spát, a vzala knihu, aby mu přečetla pohádku na dobrou noc. Když dočetla, zhasla světla a nechala svítit jenom malou noční lampičku a zaspívala mu krátkou ukolébavku. Potom mu popřála dobrou noc a bez dalšího slova odešla. Takhle to fungovalo každý den. A bylo na tom něco zvláštního. Jordan si pamatoval, jak jeho máma byla plná energie, hrála si s ním a povídala. Ale pak jednoho dne prostě přestala. A to byl ten moment, kdy začala dělat všechno automaticky. Jakoby se v ní něco přeplo. Nebo jak věřil on, jakoby jeho matka zmizela a zůstal jenom autopilot. To byl ten moment, kdy začal ten cyklus. Přestala s ním mluvit, jídla se začala opakovat a stejně tak s tím i rutina, která následovala. Ze začátku protestoval a prosil jeho mámu, ať se zase chová normálně. Ale po několika týdnech přestal. Teď už to byl rok od té doby, co došlo k té změně.
Přemýšlel tolikrát nad tím, co za to mohlo, a napadlo ho mnoho věcí. Jeho máma možná byla nahrazena robotem, nebo jí vymazali vzpomínky a s tím i část její mysli. A nebo dokonce jí unesli mimozemšťani a experimentovali na ní a teď se vrátila úplně změněná, nebo znovu nahrazená jejím klonem. Napadlo ho mnoho fantaskních příběhů, které měly vysvětlovat její náhlou změnu. A žádný nezněl správně. Ale věděl, že jednou, až bude starší, tak na to přijde. A třeba i dokáže vyřešit ten problém. A jeho máma se vrátí, nebo se to jednou samo vyřeší. To všechno se ale změnilo další den. To bylo poprvé, co viděl změnu. Ten den jeho matka zaspala a snídaně po ránu nebyla připravena. Když ji šel probudit, zatahal ji za šaty a ona se strhnutím probudila a rozhlížela se zmateně kolem. Bylo to zvláštní a dávalo mu to naději, protože cítil, že jeho matka tam uvnitř pořád někde je a pořád má aspoň nějaké emoce. Podívala se na hodiny a okamžitě vyběhla do kuchyně a připravila snídani. U stolu se mu omluvila za to, že musel čekat, a pak bylo zase ticho a vše se vrátilo do normálu. Ale ta malá změna mu dávala pocit, že je šance jeho matku zachránit a věděl, že jednoho dne to určitě dokáže. To ale nebylo naposledy, co u ní viděl emoce. O pár dní později se v noci vzbudil a šel za mámou, aby jí řekl o snu, který se mu zdál. Ale nestihl vstoupit dovnitř, slyšel, jak jeho matka brečí. Nevěděl proč, ani co se stalo, ale nebylo to tak zvláštní. Od té doby, co táta odešel, byla občas smutná. Napadlo ho, že možná procházela staré fotky, na kterých táta byl, a tak proto byla smutná. Nechtěl ji už otravovat s jeho snem, protože věděl, že to bude dobré. Už si byl jistý, že jeho máma tam uvnitř někde je a její emoce jsou to, co chybí a objevují se jenom, když jí vážně něco hodně překvapí nebo dostane. A tak začal vymýšlet plán. Napadlo ho, že když jeho mámu vážně hodně rozveselí, tak se možná vrátí zpátky a začal přemýšlet nad tím, jak to udělá. Vrátil se do postele a když usínal, uvažoval nad možnými plány, které by jeho mámě mohly vrátit zpátky emoce a dobrou náladu. Možná by mohl on zkusit někdy udělat snídani, nebo by jí mohl nakreslit obrázek. Ještě si nebyl jistý, ale už v ten moment věděl, že jí to prostě musí udělat radost. Ve vedlejší místnosti zatím ale Rachel stále plakala. A když usínala, myslela na jejího syna. Když ráno připravovala snídaní jako každý den, dala si záležet na tom, aby byla perfektní. Pomalu do sebe soukala sousta a pak se skelným výrazem v očích sebrala knížku ze stolu a otevřela ji, aby mohla předčítat další učivo, které se její syn měl učit. Pak otevřela dveře, tak jak dělávala vždycky, protože se nemohla zbavit toho nutkání to dělat. Dávalo jí to alespoň ten pocit, že Jordan je pořád tam. Ačkoliv věděla, že už se nikdy nevrátí.